S magazínem Ice Time jsme zavítali na pražskou Spartu, která se řadí mezi extraligové kluby s nejpropracovanějším systémem výchovy mládežnických hokejistů. Dvakrát vyhlášená nejlepší akademie pořádá nábory do svých řad třikrát týdně. U nás na Spartě probíhají ty nábory úterý, čtvrtek, to je teda od 1 hodiny ve všední den a potom v neděli od 8.15. V tyto dny probíhají náborové akce celý rok. Nad jejich rámec Sparta pořádá další, již v tuto neděli od 15 hodin ve spolupráci s českým hokejem nebo vlastní den otevřených dveří v neděli 13. října. V té dnešní době tolik toho času moc není, aby si prostě rodiče i ty děti našli čas na trénink hokeje nebo ne hokeje, prostě na jakýkoliv sport. Tak nejdůležitější je, jako myslím si, zapojit babičky, dědečky, prostě prarodiče, aby byl ten čas a přivést ty děti na zimní stadion. Mají perfektní vybavení, celou výstroj i výzbroj. Na ten začátek, než dítě získá nějakou stabilitu, jistotu na ledě, tak stačí úplně helma na kolo, zimní rukavice, nějaký brusličky, když nemají rodiče, tak na Spartě můžeme zapůjčit. Sparta umí dětem zapůjčit kompletní hokejovou výstroj. Na tom začátku nejsou žádný zápasy, utkání nebo nějaký srážky na ledě. Je to většinou o nějakých hrách a učení se těch základních kroků a dovedností na ledě. Nejčastěji děti začínají mezi 4. a 6. rokem věku. To bude bavit, ty děti budou spokojené na tom ledě, budou se smát, tak není problém začít i dřív. Na Spartě se opírají o podporu českého hokeje nebo dalších sponzorů. Děti mají první 3 měsíce zdarma, aby si mohli osahat lední hokej a zjistit, zda je baví. Potom platí 200 Kč měsíčně, ty nejmenší. Pak se teda ty příspěvky trošku zvyšujou, platí se 500 Kč ten další rok a 750 vždycky za měsíc. Sparta spustila v minulé sezóně unikátní projekt Zdravých svačin ve spolupráci se společností Billa, generálním partnerem klubu. Jídelníček a ten program ohledně stravování je důležitý a nám se podařilo díky vlastně generálnímu partnerovi Bille zajistit to, že nám tady vždycky přivezou svačinky pro všechny kategorie. Zase je to úplně od těch nejmenších, od toho náboru, od těch školkáčů, prvňáků a všech těch kategorií dále až po juniory. Mladí hokejisté mají denně k dispozici občerstvení, které se mění. Pochutnat si mohou na jogurtech, ovoci, müsli tyčinkách nebo cereálních sušenkách. Než začne ten první trénink na suchu anebo led, tak prostě mají možnost se nasvačit a nejdou do toho tréninkového procesu hladový. Nové vedení HC Sparta Praha se od aktuální sezony rozhodlo uhradit všem mladým hráčům soukromé zdravotní pojištění Novum 3 u svého hlavního partnera, společnosti Merkur Versicherung. Sparta vlastně pojistila v částce 2,5 milionu korun všechny hráče mládeže na, dalo by se říct, takové nadstandardní pojištění nad rámec klasického zdravotního pojištění. Všichni kluci mají pojištěný nějaký den v nemocnici, když teda dojde k tomu nejhoršího, můžou tam s nima být i rodiče. Je tam pojištění v případě jakýchkoliv problémů na jakýchkoliv turnajích v zahraničí, jak se říká, jistota.